Václav Špála patří k nejdůležitějším a nejoblíbenějším představitelům českého moderního umění. Tomáš Kůflom s řekou, Špálův obraz z roku 1926, který se nám podařilo do naší květnové aukce získat, představuje špičkovou ukázku Špálova krajinářského mistrovství. Obraz pochází z takzvaného zeleného období, kdy Špála noří svoje díla do výrazných, hutných zelených odstínů. To je vidět i na tomto obraze, který zachycuje lom nedaleko Srbska na řece Berounce. Špála potlačil figurální stafáž a naprosto nechal dominovat krajinářskou složku celého obrazu. Špála byl ryzím koloristou a ve své tvorbě se od barvy jako základního tvůrčího prostředku nikdy neodchýlil. To dokládá i tento obraz. Od velkých barevných ploch, kterými formoval svá díla až do první poloviny 20. let, se Špála postupně dostává k plošně výraznému dělenému rukopisu. Námětově podobných obrazů z této periody najdeme ve Špálově díle několik. V roce 1925 i 1926 namaloval dvě další varianty tohoto obrazu pohledu na tento lom. Obě se nacházejí dnes ve sbírkách Národní galerie v Praze. Tyto obrazy patří k vrcholným ukázkám Špálova zeleného období, které vedle jeho modrého období patří k nejvýznamnějším tvůrčím etapám Špálova uměleckého díla. Pro autenticitu Špálových obrazů je také důležité číslo autorova soupisu, které umělec uváděl na napínací rámy svých obrazů. I tento obraz je zařazen ve Špálově soupisu, a to pod číslem 204, právě pod názvem Tomáš Kůflom s řekou. Obraz je skutečně krásnou ukázkou Špálova krajinářského a především koloristického talentu a mohl by reprezentovat Špálu jako významného českého autora v podstatě kterékoliv soukromé sbírce.